American Airlines oznámili otevření linky mezi Filadelfií a Prahou. Ta začne létat od léta 2018. Společnost Wizz Air zahájila prodej letenek na nové lince, která startuje od zimní sezóny. Letištní hasiči obdrželi cenu redakce Anna.aero za nejlepší slavobránu týdne. Letiště rozdává ceny z letní soutěže. Více najdete na www.letištěslaví80.cz. Po několika letech se do Prahy vrátil charter s japonskými turisty operovaný Boeingem 777 letecké společnosti Japan Airlines. V druhé půlce srpna dosedl na dráhu pražského letiště Airbus A320 společnosti Qatar Airways, spojující zcela poprvé Prahu s katarským hlavním městem Doha na pravidelné lince. And I think Qatar Airways made a wise decision by having Prague to their destination. Přímé lety této nejlépe hodnocené letecké společnosti dle Skytrax přinesou cestujícím další významné možnosti transferu do celého světa. Přímé pravidelné spojení Praha-Doha přinese nejenom tu přímou linku do katarské destinace, ale také do řady návazných spojení. Díky velké škále přestupů v Doha se usnadní cesta například na Dálný východ, do Jižní Asie nebo Austrálie. Qatar Airways flies now to more than 150 destinations. Na oficiální zahájení linky Praha-Doha dorazil prvním letem také generální ředitel společnosti Qatar Airways pan Akbar Al-Bakr a představil v Praze, krom samotných aerolinek, také její plány na rozvoj. Na dnešní tiskové konferenci zaznělo, že ty plány do budoucna jsou trošičku větší. We are planning to already upgrade to a wide body from October of this year. Z toho tedy vyplývá, že od letošního podzimu by mělo být v Praze k vidění další velkokapacitní letadlo, které se rozhodně také zaslouží o další růst cestujících na letiště Praha. Ten potenciál cestujících tady v Praze je poměrně vysoký. Očekáváme, že by nám mohli připravit kolem 90 000 cestujících ročně a to je předpoklad pouze na první rok provozu. O tom, že letiště Praha bez problémů zvládne i rozšířený provoz od Katarců, není pochyb. Well, Prague Airport is beautiful. We've been through the normal terminal and also the VIP, and I think it's a great service. I přesto, že byl na zahajovací linku nasazen pouze středně traťový letoun Airbus A320, jeho paluba nabízí stejný komfort i služby jako dálková letadla společnosti. Konfigurace tohoto Airbusu je 12 míst business class a 120 míst v economy. Díky novému spoji na Blízký východ se tak Praha nepřímo propojí s dalšími více než 100 destinacemi, do nichž se budete moci dostat pouze s jedním přestupem. Připravujeme pro vás miniseriál z prostředí Hangáru F, kde letečtí mechanici dennodenně pečují o bezpečnost nás, cestujících. Sledujte i dál sociální sítě letiště Praha a buďte v obraze více než ostatní.